Dámy a pánové, hezký den. Já bych chtěl poděkovat poslankyním a poslancům Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky za důvěru a za ten velmi silný mandát, který mi ve volbě předsedy dali. Je to pro mě velká čest, velký závazek a jak jsem říkal v té své úvodní řeči, přistupuji k tomu s velkou pokorou. Já pevně věřím, že tím dnešním dnem i v těch následných volbách Poslanecká sněmovna ukáže, že je připravena jednat, že je připravena pracovat a že jsme velmi rychle připraveni začít plnit to, co se od nás všech očekává, to znamená začít schvalovat zákony. Já jsem přesvědčen, že občané od nás očekávají, abychom co nejrychleji ukončili ustavující schůzi sněmovny, abychom hlasovali o zákonných opatřeních Senátu, abychom v co nejbližší době ustavili výbory Poslanecké sněmovny a hlavně, abychom začali pracovat na schvalování státního rozpočtu pro rok 2014. Já jsem přesvědčen, že je stále možné, aby státní rozpočet byl schválen ještě tento rok a Česká republika se vyhnula rozpočtovému provizoriu. Jsem proto připraven udělat maximum. Jsem připraven v této věci jednat jak s předsedy poslaneckých klubů, tak s předsedy jednotlivých politických stran a formující se vládní koalice. Jsem přesvědčen, že je možné, aby výbory Poslanecké sněmovny byly ustaveny již příští týden, tak aby rozpočtový výbor mohl schválit harmonogram schvalování státního rozpočtu a pokud by vše šlo tak, jak má, tak by první čtení státního rozpočtu mohlo proběhnout již na třetí schůzi Poslanecké sněmovny, a to 11. prosince. Samozřejmě ten proces je dlouhý a komplikovaný, ale je možné příslušné lhůty zkrátit a opakuji, jsem přesvědčen, že při dobré vůli je možné státní rozpočet do konce roku schválit. Jinak já jsem ve své úvodní řeči říkal, že jsem připraven pracovat se všemi politickými stranami, se všemi poslanci a poslankyněmi. Nebráním se komunikaci, chtěl bych pokračovat ve stylu, který jsem razil v době, kdy jsem byl místopředsedou Poslanecké sněmovny a samozřejmě jsem ve spolupráci se vznikající vládou připraven hrát roli i v oblasti zahraniční politiky, parlamentní diplomacie, protože jsem přesvědčen, že parlament a jeho dolní komora v této oblasti má svou roli a měla by ji plně využívat. Tolik z mojí strany, děkuji vám za pozornost a nyní asi prostor pro vaše otázky. Pane předsedo, mě by zajímalo, jestli už proběhlo předání veškerých náležitostí od bývalé předsedkyně sněmovny, od paní Miroslavy Němcové, a zdali právě jí byste třeba chtěl do svého týmu místo předsedů, případně koho vy byste si představoval, když se podíváte na to složení sněmovny, tak abyste dosáhl cílů, které jste teď vytyčil. Koho do svého týmu? Děkuji. Tak na tu první otázku odpovím, že ano, již proběhlo protokolární předání všech náležitostí, včetně klíče číslo 5 od korunovačních klenotů. Co se týká volby místopředsedů, tak samozřejmě ten výsledek bude dán politickými dohodami, které byly uzavřeny. Vy víte, že jednotlivé politické kluby deklarovaly, koho podpoří, takže z toho lze i odhadnout, jaký bude výsledek. Já bych nechtěl ze své pozice někoho preferovat nebo podporovat. Je to bytostné a výsostné právo všech poslankyň a poslanců. Já jenom doufám, že se podaří zvolit buď celé vedení, nebo aspoň naprostou většinu vedení Poslanecké sněmovny tak, aby sněmovna mohla pracovat. A znovu zopakuji, jako sociální demokrat jsem zastáncem poměrného zastoupení. Pane předsedo, mě by zajímalo, jestli máte rozmyšlenou věc, jak byste postupoval k tomu, co se paní Němcové trochu vytýkalo, kdyby vám někdy pozdě večer zazvonil telefon, ozvala se policie, že vám má nějakého z poslanců s penězi, jak byste se v tu chvíli zachoval, jestli víte? Já bych asi vyhradil více času konzultacím a jakkoliv FAB chápu, že to konání musí být bezprostřední, tak bych rozhodně se velmi pečlivě snažil před tím svým finálním rozhodnutím získat co nejvíce informací a rozhodně bych to rozhodnutí asi nedělal v řádu minut.